jednou kávu a dneska si spolu jdeme zahrát Bravko. Jestli jste neviděli minulý díl, tak se na něj běžte podívat, dejte mi like a follow a jdu si zahrát s kamarádkou. Jak jste mohli vidět, v prvním dílu jsem s ní hrál a jdeme si s ní zahrát. Tak dáš ready? Já si dala ready, tak dobrý. Protože mi to edituje brácha a brácha nemá moc jakoby čas, protože už je starší, je mu 16 a nemá už jakoby hodně času, protože už chce mít taky své soukromí. Každopádně já tu nemůžu ještě ani jakoby vydávat, editovat ty videa, takže nahrávám ti, ale asi nevím komu, protože ona je mrtvá kamarádka. Akorát Bow není, to nevá, protože nám to fucking starý go nevá. My tam to hodíme si ještě dynamit na oslavu, to je 1600 pohárků, ale jak koukám, tak to asi dneska nevyjde, protože zítra je škola a dneska to ještě to video vyjde, ale upřímně nevím kdy, protože nevím, jestli to vůbec dneska edituje, protože nemá fakt čas, jak jsem říkal už. Dej tam ten míč, dala tam ten míč. Jdeme prostě nikdy. Akorát, že tady ty mají dobrou taktiku, nebo to nejsou taktikáři. Dobře. Vyhráli jsme, to je dobrý. Vidíte, my prostě vždycky vyhrajeme, my neprohráváme. Tahle taktika vždycky je dobrá. Dáme ready. Aha. Nevá. Už mi chybí jenom krásno. Nějakých 75 pohárků mi chybí, abych chytnul těch 1600 pohárků, tak? Ale většinou asi budu natáčet s kamarádkou a nebo sám, ale to nevím, jestli vyjde, protože já, jakoby, jak jste mohli vidět, tak první video jsem natáčel sám, ale jakoby došlo to špatně, protože jakoby to video nemělo tak hodně zhlédnutí, jako tohle bude mít. Jsem tam ten míč. Ne, já jsem to vytrefil. Jo, je to tam. Takhle se jmenuji i na YouTube. Každopádně, zabijeme. Tak jsme to asi nějak nezabili. Ne, ani nás zabil Bow, to si doma dělá srandu. Chci říct, že na nás nachystal pás. Ela hop. Tak utíkej, já tě kryju. A tady je, jak je tam tak tam je, nechoď prostředkem, jo. Je mrtvej. Házím tam petardu na oslavu. Vyhráli jsme. Vidíte, my nikdy neprohrajeme, prostě jsme dobrý. Dejte like, follow a čusík, busík.